holaky zdala na svůj Instagram velmi zajímavé věci, co se týče Clash of the Stars 2 a co se týče zápasu Sylvie. Velmi nepěkně se do Silvy opřela, jelikož Silva chce odstoupit ze zápasu. Jdeme se na to podívat. Silvie alias nechám si ksicht v Dubaji za pár drobných, jelikož kdo z vás by neviděl, tak Sylvie točí různé scény pro lidí, jenž už dovršili věku 18 let, politicky řečeno. Se vykašlala nečekaně na celou přípravu na zápas a teď je Uh, vystrašená z Habibi. Chce zápas zrušit nebo v boxu. Habibi má úraz ruky, proto řekla slečinka toto. Habibi i přes úraz chce nastoupit v K1, označila Clash of the Stars. Oh, takže Sylvie se na to chce vykašlat, jelikož je bojí se. Jako v tom prvním Clash of the Stars, co tam předvadila ty Sylvie, kam. Ono to nejsou přímo jako, že profi zápasy, víc to nebyly profi zápasy, takže tam jsou určité jiné pravidla. Ale když borce sundáš pod prsenku během zápasu, to mi nepřipadá moc legální, teda. To mi nepřipadá moc podle pravidel, ale když do ví, Jako já byt na jejím místě, tak vole holakis, taky jsem tam pod prsenku, vole, tak já jí to nemůžu mít za zle, vole. <laughs> Aby by celé tři měsíce trénovala každý den dvoufázové trenály, jela stravu, režim. Dala do toho veškerý svůj čas a osobní život. Do toho nečekaně i dost peněz. A teď Silvinka se nenastoupit, a teď se Silvinka asi nenast... a se rozhodne nenastoupit, protože se bojí Barbie holčiny, co má skoro o 10 kg méně. Se zase nechceš strapnit, označen Clash of the Stars. A tady tohleto. Dala do toho veškerý svůj čas a osobní Život. A nečekaně i dost peněz je něco, co z nějakého důvodu si furt lidi neuvědomují, ale příprava na zápas stojí extrémně moc jak už času, odhodlání, ale hlavně peněz. Zdravá strava, díky které dokážeš regenerovat pořádně, suplementy. Kámo, trenér na zápas je drahé extrémně. Někteří lidi mají silového trenéra, technického trenéra a kondičního trenéra. Jsou lidi, kteří mají vole tři trenéry. Na, protože víš co, když máš trenéra, který se specifikuje jenom na jednu věc, tak je to nejlepší víš co, že se ti specifikuje jenom na tu jednu danou věc. Tak to je nejlepší. Peněz do toho jde strašně moc. Já už nevím, kdo to tam dosával 150 tisíc ty střední karty na minulém kleši. Tam bylo ty nejnižší karty 50 tisíc, vyšší nějakých 150 a nejvyšší až do půl milionu. Tak kámo, když dostaneš 150 tisíc. Když odečteš daně blbosti, že jo, to si na třeba na 120, pak strava blbosti si na 80 za ty 3-4 měsíce a pak trenér si na 40 za 3 měsíce, 50, dobře, 60 tisíc, 60 tisíc za 3 měsíce, to je 20 tisíc za měsíc, stojí to za to. A i když pravda, že Silva může v tom fitku točit i různé scény do <coughs> svého povolání takzvaně, takže jí se to asi vyplatilo. To ani nemluvím o tom, že Silvinku vyhodili z gymu, jelikož na to kašlala a místo toho chodila si plnit nos a točit filmíky. Které údajně už neto vyhodili z gymu, jelikož na to kašlala a místo toho si chodila plnit nos? Uuuuuhuhuh. Uh, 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 uh. Frérka nemá ani korunu a musí žebrat na stolíčkách a ty prachy, co jí dáte na přípravu, tak pak profrká. Uh. Borka, vole, slyšela od trenéra, že se má dát energiťák a pochopila to špatně, ty vole. Imagine, že Habibi trénuje tři měsíce a ty se takovej s proměnutím kekel, že se pokakáš. Ty vole, počkej, ona vypadá takhle, jo. Minutku, to zkusím slídnout do DMs, vole. Jo, jo, tak to. To, to bylo velmi neprofesionální, já se mluvám, pardon. Holka za tři měsíce udělala takový progres, co ty si neudělala ani jakože ve filmech pro určitou skupinu lidí za deset let dává lepší kopačky než ty. Tohle to ani nejde přiložit do family friendly formy, prostě si to přečtěte ty vole. Uh, kámo, normálně se zdá, že Holakis ty problémy vyhledává. Holakis reálně ty problémy vyhledává. To jako kdo ji sledujete na Twitteru, krom toho, že tam dává. Ví, víte, co tam dává, víte, co dává na Twitter Holakis, tak tam jede úplně distrek na všechny lidi. Ty vole. Možná ten marketingový tah, možná Holakis chce, aby se více prodávaly lístky na Clash tak to tady takhle hrotí, kamo, bez tak. Břevemte si, na co lidi táhnou, vole, na drama, na drama, na drama, vole. Teď se dostaneme do té lepší části videa. Tady jsem to cenzuroval, protože sice tam nejde nic vidět, ale pro jistotu kvůli YouTube a Twitchi. Takže Slavinko se k tomu nevyjádříš, protože si pos***ná, ale neboj se, v pondělí se uvidíme, jak bude liveko a já nemám problém tam vtrhnout mezi tebe, Lesy a Habiby a klidně jako ti může něco přistát na ksichtě. <laughs> Nechci mi říkat, ale Silvie je zvykla na to, že jí přistávají věci na obličej, ale <laughs> to, je, to je součástí profese, kam to nebudeme brát, to není nějaká její volnočasová aktivita. Hezky, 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 holaky z hezky, ty vole. A dnes skončí jak Angry Denny, ty vole. No, jdem dál, uvidíme, co tam bude. Teďka moc dobře vím, že pondělní stream dopadne strašně špatně, nebo já mám strašné problémy s agresí, hodně velké problémy s agresí. Já jsem to je pravda. Poprvé, co jsme se v životě viděli, první slova Xolakis, kdyby jsi mě naštval, tak mám u sebe nůž nebo z takého. A jsem si říkal, co? A jsem si řekl, že a, tát, a mm. nebo jak opata vyplaty vole. <laughs> to jsem chytil záchvat smíchu a kde byl? To, kdo z vás se pohyboval, jak se, se hrotili minulý rok na konci minulého roku, tak normálně tam vole obě strany, jak Holakis, tak opat říkali, že prostě Holakis dala bombu opatový a vypla ho. jednak je opad docela beta, ty vole, že ho vypne 40 kilová holka. Ale kámo, tak ta Holakis musí mít úplně ránu, ti říkám. Ne, ona má úplně problémy s agresí, to je extrém. Představ si, že tě vypne hola. Já bych se styděl, já bych, já bych plakal, já bych plakal, kámo. A ne kvůli bolesti, ale kvůli tomu, že mě reálně vypla holakis. <laughs> já bych plakal. Jestli dostane plešban na YouTube za to, co na liveku udělám. Tak se omlouvám. Sorry, not sorry. To oh, je úplně vyhrožování. Mm, a tady uh, chat s datel Marek Valášek Alias, insolvenční poradce. Když se chová takhle podle, za co? No, kdyby si tam něco udělala na tom live, klidně si nechám dát podmínku kvůli té, až tak mi zní skáče tep. Vzal bych nůž, hashtag vtípek jdu krájet zeleninu. Hej, ta holka je nestabilní. Ta holka reálně potřebuje další rekreaci, ty vole, v třinci. <laughs> Uh, nebo v Opavě, tam třeba taky by zapadla. Vše, co jsem teď řekla a napsal, je myšleno ze srandy a jedná se čistě o lolkozápas, kde mě naštvala postavička s tímto jménem, jelikož dostala bav, uh, takzvaně právnická finta, ty vole, kdyby na ní šli právnice, tak to tady zafintí, ty vole, že jedná se pouze o Roblox postavičku, uh, nová minihra v Robloxu. Já jsem si říkal, že se na to dva nebudu, protože když vám ukážu ty konference, koleso samozřejmě nejvíce views, 110 tisíc, sensei jasně nějaké views, a pak tady byla NG uhlířka, Elboy a Gaben. To nikoho nezajímalo. To nikoho nezajímalo. A pak zase kluk s tohle. Teď se omlouvám. Tohle je důvod taky, proč ženské basketbalistky profi v Americe dostávají méně peněz. Že to nikoho nezajímá. Buď to by tam musel být člověk s velkým jménem, to znamená třeba Holakis, protože Holakis má velké jméno, že jo? Ale jinak to nikoho nezajímá. Nějaká NG a uhlířka, kámo. Nikoho to nezajímalo. A já jsem si říkal, dobře, nebudu se na to dívat, protože bude mít ta Silvie ještě s někým, bude mít v pondělí tu konferenci. Grznár proti tomu nějakému Amíkovi, ta Silvie proti té Habibi. Protože já jsem se zatím díval na všechno, krom těch holek právě. A říkal jsem si, kámo, na ty holky zase se nebudu dívat. Jestli se tam fakt stane nějaký hrot skrze Holakis, baráško, podíváme se na to. Nejspíše jenom na ten hrot, protože Grznár mě nezajímá ten typek, proti kterému to mě nezajímá. Sylvie mě nezajímá, Habibi mě ne no Habibi, tam já je taky menší zájem ty vole, jestli mi dá follow zpátky. Kamo, nedělejte to, co ho lakys, ty vole, on je úplně hloupá holka, On je úplně hloupá, já jsem jí to i psal, že hej, ty jsi úplně tupá, ty vole. Nedávejte na Instagram, tak je to, že, že, uh, nůž, nože, wa, víš proč, protože, kamo, doslova Angry Danny. kdo z vás zná Angry Dannyho? Angry Danny je člověk, který nějak psychicky nemocný, bla, bla, bla že ho, měl hodně velké jméno na Instagramu a na Dope Boy odbojích a takhle kvůli tomu, že byl hodně bizarní, jakože byl to extrém Dostali jako první člověk v České republice trest za to, že natočil Instastory. Story. skončil asi na půl roku nebo na dlouho ve vězení kvůli tomu, že natočil Instastory. Měl na sobě normální mikinu, z té kapsy, z té klokanky nebo jak se tomu říká, vytáhl nůž a tohle je, když potkám někoho v Liberci. možná rok, a pak si to nechal zkrátit za dobré chování, nevím. Každopádně byl ve vězení asi půl roku a zdá se mi, že dostal ještě podmínku. To není normální chování, jasně, že to není normální chování, ale zase mi přijde docela jako debilní ty vole, že za to někdo dostal půl roku. Valery má prostě chvilku, kdy je vole nejchytřejší člověk. No dobře, nikdy není nechytřejší člověk, protože vole, to jsem já, ale prostě má chvilku, kdy jí to trošku myslí a pak jí přepne vole a ona je úplně hloupá. Tamo nedavíte aspoň takovéhle věci na internet, protože vám se to může tak extrémně vymstít, že. Uh.